Happy birthday to you, my darling. Happy birthday to you, my darling. Happy birthday to you. Anda, tú te me verás. Happy birthday to you, my darling. Happy birthday to you, my darling. Happy birthday to you. Anda, tú te me verás. Thank you.
Oh,
Dobrý večer všem. Každý si nalijte něco malého, co máte před sebou, a uděláme takovej menší připitek pro tu našu 50. letou. Takže ať to vidím všechno, ať to máte v ruce. Každý jeden. Nespěchejte, ať se nebožujete brzo. No tak posedněte každý tiše a uděláme ten přípitek ve stoju. Všechny do jednoho, dokud jste, kolik jste tady? No, pane. Tak je takový přípitek, milá Hanko, jak ji přeju. Od mého srdce hodně štěstí, hodně zdraví, tým 50 nám, hodně lásky a boží požehnání. Hodně štěstí, zdraví a všetci přípitek. Oh, my God.
Vydejme solo pro oslavenkyni, pro manžele od Marka. Yeah.
Para
A jestli je tady tvůj táta, nedožila se naše Boha, víš, tvoje maminka krásná se nedožila, ale jsme tady my, naše celá rodina, naše celý brachové a naše všichni sestry. Dožila se 50 roků u svého manžela, ale dožila se takové krásy, jak seš teď. A proto chtěl bych, abys ty, tvůj manžel a tvoje bráchové šli na parket a dali si s tebou aspoň jednu písničku dohromady. Takže prosím sestru, bráchové a manžela. Thank you.
Me da
A víte, že ona nás pohostila, tato ženská, kedře nás pohostila, takže si ji budeme snažit nějak to vrátit, ale až po sloukutí dortu. Takže já bych tě já požádal Davidku, zapal svíčky. A Maša věku.
Aj, aj. No sú bráchové, ty vole. Aj u rádi. Yeah!
karać. 3000 prywatnych. Ještě to není všechno. A další 2000. Něco lepšího. Další sestřenice. Ještě aj s květinkou. Promete, já bych to... Ano. Tady, mějte se. Další neteř a moje sestře, to on je další neteř a jí neteř a jí a jí Takže další, pana Holení, 3000. Pana Holení 4000. Další sestřenka, tady jde. Přispívá částkou. 4000.
Ďakujeme ti, Beato, aj tvému, aj tvému přítelovi. Další pan na holení, Miroslav Rusňák, kamarád a od sestrnice manžel dlouhodobý, 3000. Děkujeme ti, Miro, a je tobě, Slavko. Bohas, Čanka. A další neteř. Děkujeme ti, Kristýnko. Další kamarádka Hanky, a i naše kamarádka, přispívá částku, že to prozradíme, 2500. Děkujeme ti, pojď sem. Další od Pupoša syn, to je taky náš bratranec. A přispívá částkou 1000, 2000, 3000. Hezky! Děkujeme ti. Další přispívá částkou Mareček od mého brachy Zeťa a přispívá částkou 4500. Další sestra přispívá 2000. Děkujeme ti, Lucko. A nebuď smutná. Další od bratrance si přispívá 3000. Další přispívá od mýho bratrance Silce.
3000. Děkujeme ti, maminko, sedni si. A my tobě taky všechny dobré štěstička, hodně štěstí, hodně zdraví, dobrého života. Pomůžeme, městu. Je tady sama a chce nás poštědřit. Hele, 4000, kluci, nekecejte. Sama! Tak Marko, Aver, Jina, od sestry, od sestřenice dcera, od Ireny, přispívá částkou 3000 s manželem. Jako další člen rodiny, Moček, Teček, a Teček, 2000. Jo, sedněte si, pozor, přichází další člen rodiny, nejmladší brácha, Zoltán Žiga, a přispívá. Ještě to není všechno, počkej, kupoř. A další 1000. Andaví.
Milo. Jako další člen rodiny, Miroslav Horvát, taky bratranec od Hanky, tady Miroslav. A přispívá částkou 1000, 2, 3, 4, 5000! Děkujeme. Soker je hadačí. Jaký náber a mrčený v mamínečku. Děkujeme ti. Ano, děkujeme ti. Vypí na tvoje zdraví. A i na Hančí mě zdraví. Děkujeme. Na všechny moje. A... Dost. Další člen rodiny, neteř. Od Hanky. A přispívá částku. Děkujeme, Kristýnko. Ti za tu vytínek. Darinko, děkujeme, Darin. Rodiny. Tomášek náš, od Mirka syn. Přispívá částkou, hned vás to sdělím. Tři tisíce. Děkujeme ti, Davidku. Muzikant, co nás doprovází hudbou a přispívá částkou. 2, 3 tisíce. Děkujeme, Davidku. A další člen rodiny, synovec od Hanky, od našeho bratrance syn. 3000, děkujeme. Ještě jeden člen rodiny, který asi není náleznutí, ale hned to objevíme. Jmenuje se Marek, ale vážení hosté, ještě jednu novinku bych vám chtěl říct, že tady máme další, kdo má narozeniny a je to malá Sofika od našeho bratra Zakaleje, která taky dneska slaví 4 roky. Takže hodně štěstí, hodně zdraví, hodně úspěchů a Boží požehnání! Deset tisíc pro sestru. A sestro, takže Marek přispívá 10 000 pro sestru a 1000 pro Sofiku. Počkejte, ještě dárek a zlatý řetízek.
Děkujeme ti, Borečku, a to by Janičko. A to je pos ještě jeden. Manžel se přichází. Pojď, Jaro, pojď. A tento. A přispívá manželce Svatý na učnice. Krásný, děkuje. Dej to manželce zrovna. Trpení lidi. Je to napínavý dost? Nevíme, co se bude odehrávat. Takže a tuž pro Miroslava, Gejšu, ticho.
Na già nestu anni sa te ci vede.
Odel tut kamen, nebo či vypeť.